jak po jedné hodině a za teď ho chceme vzdát. Český je pro ten tam on vyjde, že to je obrovský sobe, to je na zatele, a my oni tudy se vyští, tak to je nebo ta první, no on vyjde na první místě. Polsko a Česká republika, velmi český. Yeah.